Čemu jsme tady zpátky u naší kariéry Pavla Nedvěda ve FIFA 15 v týmu Cittadeli v Serie B, druhý italský lize. No a čeká nás sestřih dalších tří zápasů, který Pavel odehrál v téhle lize. První zápas proti Evelínu. Vidíte, je to tým, který je až na 17. místě. My, náš tým vede o 4 body zatím celou Serie B. A jsme tedy na nejlepší cestě k zisku titulu nebo poháru v téhle lize. No ale samozřejmě, aby jsme se k tomu dostali, potřebujeme co nejvíc vyhrávat. A právě Pavel Nedvěd patří zatím se svými kolika 12 góly k nejlepším oporám týmu Cittadeli. No a poprvé jsme zahrozili v 8. minutě, kdy Pavel Nedvěd s Rigonim si vytvořili šanci. Rigony ty takhle hezky vystřelil. Pavel Nedvěd, já jsem myslel, že tam dával hlavičku, že nahrával. Nakonec tedy ta asistence mu nebyla uznaná, takže asi se toho míče nedotkl. Každopádně důležitý pro nás bylo, že Rigony dal tedy první gól tohle utkání a hned v 9. minutě nebo v 8. minutě jsme vedli 1-0. Tady vidíte ještě jednu záznam, tam byl hezký centr a já jsem právě myslel, že se tam to někdo dotkl, ale nejspíš ne. No a Rigony překonává brankáře týmu Avellini. Zápas tady pokračoval dál, Avellini se nějak moc nepředvedlo. Přišla 19. minuta, Pavel Nedvěd se dostal do breaku, podívejte se, Pavel Nedvěd hezky opět technickým zakončením. Dává druhý gol tohle utkání, svůj tuším, že 13. Serie B v téhle sezóně a opět tedy ukázal, že patří mezi nejlepší střelce celé ligy. Takže to byla 19. minuta, 24. minuta, přišlo takový ohrožení brány a tentokrát brankář Avellini ještě zasáhl, ale to nebyl konec. Udrželi jsme stále míč na našich kopačkách. Pavel Nedvěd tam hezky teď vyměňoval se svým spoluhráči míč. Nakonec se vypadali, že jsme mi strčili, ale Pavel Nedvěd se dostal opět k míči, obešel jednoho hráče, dostal se do pokutového území a byl sražený. A hráč Pisacane, nebo Pisacane, ofauloval, dostal za to červenou kartu, tedy vyloučení. No ale co je důležitý, kopala se penalta a byla to vůbec první penalta, kterou dostal šanci kopat přímo Pavel Nedvěd, který si ji sám vykoledoval. Pojďte se, jako Pisacane podrazil, tady to o tom není vůbec sporu. No a já byl zvědavý, jak si Pavel s touhle první penaltou poradil. Doufám, že jste taky zvědaví. Víte, jestli jste viděli můj turnaj, že mi ty penalty úplně nikdy moc nešly. Tak uvidíme, co Pavel Nedvěd. Takže brankář Gomis byl taky připravený vychytat to. Já jsem se zasnažil namířit někam k růžku brány a nakonec se povedlo podvíko hezky. A Pavel Nedvěd dal svůj druhý gól v utkání a už nějaký 30. já nevím kolikátý minutě jsme vedli o 3 góly, 3-0. No a zápas si myslím, že už byl v té době rozhodnutý. Podívejte se, krásně to Pavel Nedvěd zamířil. Byť brankář Gomis odhadl ten směr, tak neodhadl vejšku toho míče. Takže první penalta Pavla Nedvěda dopadla dobře a Pavel měl tedy druhý gól v tomhle utkání. Ještě přišla další šance, velká 42. minutě. Pavel Nedvěd si tam uvolnil, ale trefil jenom obránce týmu Avellini. Nebyl z toho tedy další gól. Druhý poločase 65. minuta, tam byl tady ta velká šance, ale tentokrát Gomis zasáhl včas. Pak zahrozil trošku Avellini v 83. minutě. Byla to snad jediná šance v tomhle utkání, rohový kop, ale nakonec z něj taky nic nebylo. Tam Chiosa se zkoušel ještě rozehrát, ale podívejte se, byl v obležení našich hráčů. Vytlačili jsme ho z pokutového území a nakonec jsme zaženali tuhle bezpečnou situaci. Tady vidíte hodnocení Pavla Nedvěda 7,4, dva góly v tomhle utkání. Povedlo se mu náramně. A pojďme se tady podívat na další. Takže upevnili jsme si myslím pozici v naší lize v Serie B. Tak a kdo nás čekal dál? Tak jedeme, odsimulujeme. No a je tady La Spezia. Proti my jsme už hráli, tentokrát hrajeme na domácím stadionu před domácími fandama a chtěli jsme samozřejmě potěšit, chtěli jsme opět to vedení v téhle sérii zvýšit. Pořád je to o 4 body, Garpi nás docela stíhá, neprohrává moc zápasů, to znamená pro nás je důležitá každá výhra a chtěli jsme tady uspět i samozřejmě proti La Spezii. Oba týmy nastoupily v docela silných sestavách, my myslím, že teď nikoho zraněného snad nemáme. Takže ten zápas sliboval hodně dobrou podívanou. Naší bráně opět Valentini. Přišla 11. minuta, byla tady první šance zápasu. Tentokrát Pavel Nedvěd už v tom pádu mířil vedle, takže neohrozil branku týmu Spezia. No ale přišla pak 17. minuta, Pavel Nedvěd se dostal opět do úniku a tentokrát neváhal. Trošku do strany trefil ten míč a dal první gol tohoto utkání.
Tam hráči Speci signalizovali, že mohl být offside. Je možný, že měli pravdu. Každopádně rozhodčí to nechal bejt. A pojďte se, jak Pavel hezky zamířil k levý tyčce brány. Pak v druhém poločase byla 48. minuta, tam byla tadyhle ta hlavička, pokus o nějakou akci, ale brankář Čizikola, nebo jak se jmenuje, šílený jméno, to vychytal. Pavel Nevěd opět to zkoušel a nakonec přihrával svým spolupráči Sousedovi, myslím, že ten neuspěl v téhle šanci. 65. minuta, opět Pavel Nevěd dostal se do solového úniku, ale já jsem původně chtěl tady nahrávat a nakonec jsem měl nějakou špatnou střelu, takže Čizikola nemělo moc velkýho práci. Pak zahrozili trošku i hráči Speci v 84. minutě jen tak, takže se nedostali jeden z jejich hráčů k lavičce. A ještě tam byla jedna šance v 89. minutě. Ardemáni takhle z dálky se snažil ohrozit Valentínyho bránu. Naštěstí mířil vedle. No a to bylo de facto asi všechno, co bylo z tohle zápasu k vidění. Jinak ten zápas byl takový trošku nemastný, neslaný. Myslel jsem si, že bude lepší. Nakonec přinesl tedy jenom tenhle gól. Vyhráli jsme 1-0 díky tedy gólu Pavla Nedvěda a pokračuje tady naše vítězná série i série produktivity Pavla Nedvěda. A čekal nás tady třetí nebo poslední zápas v tomhle videu a pojďme se na něj podívat, na jeho sestřih respektive. Byl to zápas tedy proti Livornu a to je tým, který je třetí v tímhle momentě, před tímhle zápasem byl třetí v tabulce série B. My jsme první, to znamená, byl to zápas pro nás docela důležitý, protože jsme mohli vytvořit si náskok nad těmi ostatními týmy za náma. Takže měli jsme 12-bodový náskok nad Livornem a chtěli jsme vyhrát. Byť jsme tady hráli na jejich stadionu, to vypadá, tak si myslím, že jsme měli velkou motivaci a hlavně Pavel Nedvěd chtěl ukázat skutečně, že je nejlepší hráč ligy a trošku ten souboj s Kaputem a Kačijou, těma dvouma dalšíma hráčema, který ho stíhají v tabulce produktivity, chtěl si udělat trošku náskok. Takže pojďme se tady podívat na sestřih tohoto utkání. Ještě tady máme úvod, rozhodčí Leopardy, no jo, tak a už můžeme na začátek. Uděláme zase takový krátký sestřih tohle utkání, 19. minuta, nejdřív Pavel Nevěd dostává žlutou kartu, udělal tam faul, bohužel ten faul jsem nenahrál, nebo respektive nestihl nahrát, takže se to neuvidíte, ale nebylo to nic závažného. Ale pak Pavel Nedvěd se dostal do šance, 22. minuta, takhle krásně solovou akci, obešel dva hráče a podívejte se, jak krásně zakončil opět k levý tyčce. Tohle byla krásná solová akce a ukazuje, že Pavel Nedvěd opravdu se snaží i hrát trošku technicky, podívejte se, jak zatočil včas s tím míčem a pak nedal šanci brankáři Livorna, úplně na druhou stranu ten míč vypál, brankář se jenom ohlídl. A byl to Pavlův 16. gól v sezóně, opravdu Pavel má tím skoro gól na zápas, je to úžasný ten jeho výkon. 30. minuta, Pavel Nedvěd se dostal do šance, trefil jenom tu kameru za bránou, jestli jsem dobře viděl. Bohužel přestřelil to trošku, škoda. Nevadí, vedli jsme 1-0. 37. minuta prvního poločasu, tam byla přihrávka Sousedovi, ten dal sice gól, ale bohužel ten gól byl v offsideu. Jak posledně nám tady rozhodčí ukázal, takže bohužel se Salcedo radoval jenom na chvilku. Každopádně měli jsme velký tlak celý utkání a ten druhý gól tam byl prostě na spadnutí. 62. minuta a tady to konečně přišlo. Tady byl nejprve faul a Djokovic fauloval Mancusa, našeho Mancusa na hranici pokutového území. Nebyla to tady ještě penalta, ale byla to velmi zajímavá standardní situace z takového blbýho úhlu. No ale podívejte se, jak jsme to krásně udělali, jak to Pavel Nedvěd krásně rozehrál teď. Tak, tady ještě vidíte jednou ten faul, to bylo docela drsný, brutální. No a Pavel Nedvěd, tady bylo jasný, že tady se odsaď samozřejmě nedá střílet. Takže já jsem to vymyslel tak, že jsem to chtěl přihrát někam k tomu pomezí, k té pokutové značce. A doufal jsem, že některý z mých spoluhráčů se tam rozeběhne a podívejte se, co se stalo. Tyčka a na podruhý už to vyšlo a byl tam gól. Pavel si tak tedy připsal asistenci na tenhle gól. A tím vlastně splnil nějaký si targety nebo cíle trenéra pro ty 3-4 zápasy, který měl. Tady to byla hezká akce. Vlastně de facto to byly jedna tyčka, teď druhá tyčka a pak z toho byl gól. Takže to se mi líbilo. 67. minuta, Pavel Nedvěd, podívejte se, hezká střela z dálky. A nakonec to byla další tyč. Trošku ze štěstím z toho teď vyklouzlo tým Livorna. Tady asi jediná nebezpečná situace před naší bránou, 76. minuta. Já jsem zkoušel vyskočit zdí, ale vyskočil jsem brzo. Naštěstí hráči Livorna netrefili, Silly Jardy, jestli jsem viděl dobře.
trefil to nad. A Pavel Nedvěd, podívejte se, 85. minuta a zase se zranil, zase si natáhl nějaký sval. A vypadalo to špatně, já už jsem se bál, že bude Pavel zraněný, tak jsem se rozhodl, že zažádám o výměnu, substitution, aby Pavel Nedvěd už zbytek zápasu nemusel hrát. Nakonec trenér mě vyslechl, no a ještě před rozehráním tohohle rohového kopu poslal na hřiště Skriňa místo Pavla Nedvěda. No a já jsem se dal podívat zbytek zápasu a podívejte se, Skriňo čerstvá energie, jako obešel hráče a nakonec dával třetí a poslední gol tohle utkání. Pečetil tedy výsledek na konečních 3-0 pro Citadelu. No a Skriňa tedy se ukázal opravdu jako dobrá náhrada Pavla Nedvěda. No a udělal radost jak našemu týmu, tak samozřejmě našim fanouškům. Takže to bylo všechno z tohohle utkání, který jsme vyhráli jednoznačně. No a já jsem se rozhodl, protože mně přišly ty utkání už hodně jednoduchý. Pavel Nedvěd, asi jak mu dostou ty atributy, tak je čím dál lepší. Já jsem se rozhodl, že příštím videu už zvýším obtížnost na All Star, že po profesionálovi, který ho mám nastavený teď, ta vyšší. Uvidíme, jak to Pavlovi pak bude. Takže to jenom, abyste viděli do příště. Tady ještě vidíte replay toho hezkého Skriňova gólu. No a my už se sjedeme, podívejte se, Pavel Nedvěd, hodnocení 8, gól a asistence v tomhle utkání. Skvělý zápas, škoda toho zranění, já jsem se bál trošku, naštěstí se ukázalo, že to není zranění nějaký trvalejší, to bylo asi jenom v tom zápase, možná den po. Každopádně Pavel Nedvěd je připravený na další utkání a tady podívejte se, tady to jsou jo, cíle na další zápasy, OK, to se když tak můžeme podívat příště. Myslím si, že Pavel Nedvěd nemá zatím problémy s plněním cílů, opravdu spíše překračuje. A tady manažer chválí výjimečný výkony Pavla Nedvěda v dosavadní sezóně, takže skutečně máme radost, že já mám radost, že Pavel Nedvěd opravdu platný hráč Citadely. Tady vidíte, náš tým vede, máme náskok už 9 bodů před druhým Karpi. Mám radost, myslím si, že jsme opravdu na dosah titulu v sérii B. Já vám ještě ukážu samozřejmě statistiky hráčů. Takže Pavel Nedvěd má 16 gólů, vede celou produktivitu ligy. Už má 2 góly náskok nad Kapútem. Takže to je skvělý. Asistence, tam je Pavel Nedvěd na tom nerozhodně ještě s jedním hráčem. A zajímá mě. Tak, ještě v našem týmu, jak je na tom Pavel Nedvěd? Tak samozřejmě tam bude nějaké vést. 16 gólů. Druhý Corelli. Corelli už se dlouho netrefil. Ani jsem mu upřímně řečeno dlouho teď neviděl. Nevím, jestli není zraněný. 8 asistencí, Pavel Nedvěd 21 bodů. Ne, 16, 8, 24 bodů v 21 zápasech. To je hodně dobrý. Tak a teď nakonec vám ukážu opět klasicky atributy Pavla Nedvěda. Podívejte se, má o ní zájem FC Basilej, EA Guingamp, ještě jednou to tam vrátím, a Frankfurt. Takže opravdu o Pavla Nedvěda už je jakýsi zájem. Má pořád hodnotu 1 300 000, tedy jako cenu na trhu. Hodnocení 71 a tady tedy vidíte jeho atributy. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau!